Uvažovaná výstavba parkoviště na místě po bývalém Rudolfinu vyvolává odpor části obyvatel města. Pod peticí proti této variantě využití volného prostranství se již podepsalo přibližně 700 Chebanů a nesouhlas rovněž vyjádřili zástupci městských organizací Strany zelených a Unie svobody. Tak já osobně si myslím, že tato lokalita už je dost zatížená hlukem z projíždějících aut, takže mi nepřipadá vhodné tady mít další parkoviště a další smog. Jak by se myslíte tento prostor dál lépe využít? Nejlepší řešení podle nás by bylo mít tady hřiště pro děti, prostě nějaké víceúčelové hřiště. Organizátoři petice argumentují především tím, že v okolí se nachází několik škol, učilišť a mateřská školka. Naproti tomu představitelé města chtějí střed města turisticky zatraktivnit, k čemuž je existence hlídaného parkoviště s kvalitním sociálním zázemím nezbytná. Zdůrazňují rovněž dočasnost tohoto řešení. V každém případě ale rada je si vědoma toho, že by toto opatření nebo ta výstavba toho parkoviště měla být určitým provizoriem do doby, než se najde investor, který by případně postavil ať už bytové domy nebo něco jiného v této lokalitě. Po jednání městské rady se jeví jako nejreálnější výstavba parkoviště ve střední variantě velikosti. V této variantě by zde mělo být přibližně 60 parkovacích míst a zhruba polovina prostoru by měla být přeměněna na park. Pracovníci úřadu musí nyní připravit podrobný rozpočet této akce. Předběžně se hovoří o nákladech ve výši 2 až 3 milionů korun.